Rok 2024 je za námi a byla to jízda ve velkém stylu, kterou nejspíš nikdo nečekal. Hodnotit, co se stalo v minulosti, to umí každý, ale my se dneska podíváme na to, co nás čeká v příštím roce. Protože i když trhy za poslední 2 roky vzrostly o více než 50%, tak to automaticky neznamená, že by trh musel jít příští rok do korekce. A na to, jak to nakonec dopadne a jaký vliv by to mohlo mít na naše investice, na to se dneska tady koukneme. Tak pojďme na to. Jednou z nejdůležitějších událostí roku 2024 byly americké prezidentské volby. Vyhrál Donald Trump a trhy od té doby letěly de facto pořád nahoru. Trump sice spoustu svých plánů veřejně sdílí už teď, ale reální kroky bude moct dělat až ve chvíli, kdy bude opravdu v prezidentském úřadu. A to se stane 20. ledna, tedy zhruba za 3 týdny. A v tu chvíli bude moct začít realizovat svoje plány. A těmi jsou například zavedení cel, možný vyřešení situace na Ukrajině, anebo čistě americké záležitosti, jako jsou energetika, migrace nebo snížení daní. A tyhle kroky budou mít přímo nebo nepřímo vliv na cenu akcií spousty firem. Spousta událostí, které budou mít velký vliv, se pravděpodobně stane nečekaně. Ale další očekávanou událostí, která ovlivní americké trhy a o který víme, bude zasedání japonské centrální banky 23. ledna. Budou rozhodovat o tom, co udělají s japonskou základní úrokovou sazbou. A teď, proč sem motám nějakou japonskou úrokovou sazbu? Protože je na úrovni 0,25%, zatímco ta americká je na 4,5%. A když to převedeme do praxe, co tenhle rozdíl znamená, tak si představte, že si půjčíte skoro bez úroku, tedy vlastně zadarmo, spoustu peněz a ty pošlete do americké ekonomiky. Třeba do dluhopisů nebo do akcí. No a 100% to bude mít vliv i na kurz amerického dolaru. Takže sice my, menší investoři, tohle neděláme, ale pokud jde o velké instituce, tak si buďte jistí, že v tom jedou. Takže ačkoliv se to nemusí zdát, tak i vývoj v Japonsku je pro americké trhy a tím pádem i na naše investice docela důležitý. O 5 dní později, 28. ledna, má další zasedání Fed. Tady se neočekává nic zajímavého. Aktuálně je zhruba 90% šance na to, že sazby se ponechají na stejné úrovni jako teď. Ale tenhle meeting bude důležitý, protože má šanci reagovat na rozhodnutí japonské centrální banky, na první dny Donalda Trumpa v Bílém domě a taky na to, jaký budou data o nezaměstnanosti a inflaci. Tohle téma okolo centrálních banek je už trochu složitější, takže ho v tomhle videu už víc nebudu rozebírat. Ale přesto si myslím, že pro některý z vás se vyplatí tomu víc rozumět. Takže pokud by vás to zajímalo víc do detailu, nebo byste k tomu měli nějaký dotazy, tak se připojte k nám na Discord. Je to úplně zdarma a stačí, když se prokliknete přes odkaz, který je dole pod videem. Tak doufám, že se tam s některými z vás uvidím. A teď pojďme zpátky k roku 2025. Trumpova administrativa bude mít s vysokou pravděpodobností pozitivní vliv na kryptoměny. Předseda komise pro cenné papíry, který kryptoměnám házel klacky pod nohy, už dále v úřadu nebude a místo toho tam bude crypto-friendly člověk. Tohle je rozhodně dobrá zpráva a pokud se budeme koukat v dlouhodobém měřítku, tak Bitcoinu docela věřím. U ostatních kryptoměn tam bych byl sakra opatrný. Většina z nich jsou jednoduše shitcoiny. No a ještě tady máme nějaký spekulace ohledně toho, že Donald Trump bude prosazovat vytvoření amerických vládních rezerv v Bitcoinu. To jsou sice hrozně cool myšlenky, ale myslím si, že to nejsou úplně reální myšlenky. Pokud zabrousíme k dluhopisům, tak tam by situace mohla být docela zajímavá. Jejich vývoj je závislý na tom, co bude dělat s úrokovými sazbami Fed. Here we go again. Já jsem sice říkal, že už se k tomu vracet nebudu, ale tady alespoň vidíte, že sazby mají vliv opravdu na všechno. Pokud bude úroková sazba vysoko, tak se dost jednoduše může stát, že investoři zvolí jistých 4,5%, třeba formou dluhopisů, místo nákupu třeba dividendových akcí. A to se může projevit na jejich ceně. A protože dividendovky jsou součástí indexu S&P 500, tak pokud bude klesat jejich cena, tak to nějakým způsobem ovlivní i cenu celého indexu. No a krásně to vidět v posledních týdnech třeba na rajtech. Ty nám docela solidně vyklesaly. No a co se týká akciového trhu obecně, tak samozřejmě říct, jak to přesně bude, to neumí nikdo. A pokud vám někdo tvrdí, že to ví naprosto přesně, tak byste ho měli přestat poslouchat, protože je to blbost. Bude totiž záležet na tom, jak se budou vyvíjet světové konflikty. Samozřejmě platí, že příměří nebo mír je pro biznis ideální prostředí. Taky uvidíme, jak to nakonec dopadne s Trumpovými cly a samozřejmě s následnou odpovědí dalších států. Od toho se odvíjí taky vývoj inflace a následně úrokové sazby. Důležitý tedy je, aby inflace v Americe nezačala zase nějak výrazně stoupat. Pokud se podaří udržet inflaci pod kontrolou, tak si myslím, že za rok bude index S&P 500 na vyšších hodnotách než teďka. No a na závěr se podíváme na firmy, které v tomhle roce táhly celý index S&P 500 nahoru.
Byla to převážně velká sedmička firem a většinu z nich určitě znáte. Jsou to Apple, Microsoft, Meta, Alphabet, Amazon, Nvidia a Tesla. A velká část těchto firm roste mimo jiný kvůli vysokým očekáváním na poli umělé inteligence. Tyhle firmy mají investiční výdaje na neuvěřitelně vysokých hodnotách. Sypou to tam fakt ve velkým. V příštím roce bude samozřejmě záviset i na tom, jestli už tyhle investice do AI budou vydělávat. A pokud jo, tak pravděpodobně půjde nahoru i tenhle graf. Na tom vidíte koncentraci indexu S&P 500, neboli jak velký podíl v něm má 10 největších firm. A aktuálně je to okolo 40%, ale pokud velké firmy doručí výsledky, tak cena akcí půjde dál nahoru a společně s ní i celý index. Tak to byl výhled na trh v roce 2025. Vzal jsem to trochu víc obecně, ale je důležitý rozumět těmhle souvislostem, protože bez nich je výrazně těžší udělat správná rozhodnutí. Respektive takhle, ono samozřejmě může být cokoliv, ale pak je to často spíš o náhodě. A jak říká legendární investor Warren Buffett, důležitější než peníze vydělat je peníze nestratit. A tím bych se řídil. A pokud by vás zajímalo konkrétně, jak to vidím s příštím rokem já, tak se připojte zdarma k nám na Discord. Odkaz je dole pod videem, no a pokud si ještě užíváte vánoční pohodu a chtěli byste se kouknout na nějaký zajímavý filmy z oblasti investování a finančního světa, tak se koukněte na tohle video. Doporučuji tam 3 super filmy, které stojí za to. Ať se vám daří, myslete dlouhodobě a já se na vás těším na Discordu nebo u dalšího videa tady na YouTube. Mějte se.